Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 55, 69, 56, 46, 71, 59, 42, 30, 18, 60, 16, 79, 50, 22, 31, 62, 52, 78, 75 a číslo 6. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 0, 7, 5, 4 a 5. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.